Petr tvrdí, že už to skoro mají. Velice by mu pomohl artefakt z vaší staré základny, majore. Tam už ale není. Jak to víte? Protože jsem ho ukryl, než jsem odešel sem. Takže jsme vlastně vůbec tu arabskou základnu nemuseli napadnout. Vy celou tu dobu jeden artefakt máte. Pořád ho ještě můžeme převést sem, plukovníku. Pak budeme mít všechny. Není to snad dobrá zpráva? Kdybych to byl věděl. Byl byste odložil útok na ty Araby a ti by se mohli mezi tím stát silnější. Nehrajte si se mnou, Burlaku. Když se rozhoduju, tak chci znát všechna fakta. Myslel jsem, že vám můžu věřit. To taky můžete. Jak ale, sakra? Pojďme si vyzdvihnout ten můj artefakt jen my dva. Když budou potíže, dokážu vám, že na Burlaka se můžete spolehnout. Dobře, tak pojďme. Tady by to mělo být. Jak to zatraceně můžete vědět? Vždyť tu nic není. No právě. Věděl jsem, že se tu nemůže schovávat nikdo zvědavej. Je to kousek dál na západ. Americký parchanti. Pardon, plukovníku. Co tu sakra pohledávají? Tady se žádné hlídky neplánovaly. Co se to tu děje? Proč by tady stavěli základnu? A kde jsou sakra všichni lidi? Mám špatný tušení. Když jsem tudy tenkrát šel, tak tu ta základna nebyla. Freedom, tady John Macmillan. Našli jsme tu americkou základnu, která vypadá opuštěná. Díky bohu, že jste se ozvali. Snažili jsme se vás kontaktovat. Zachytili jsme rozhovor, který musíte slyšet. Vysíláme. Generále Paule, jsme v daném prostoru. Pozorovací základna je dokončena a pokračujeme v přípravách na testovací výbuch. Shromážděte co nejvíc dat. Je nevyhnutelné provést přímé vizuální pozorování. To by mohlo ohrozit životy těch pozorovatelů, pane. Automatické přístroje mohou zaznamenat data stejně dobře. To je rozkaz. Ano, pane. Testovací cíle jsou připraveny. Opusťte cílový prostor. Opakuju. Opusťte cílový prostor. Počkejte na můj signál. Vizuální pozorování provedu osobně já sám. Kriste, pane. Nakonec tu bombu stejně postavili. Váš velitel je stejně bezohledný jako náš. Nedivím se, že jste odešel. Johne, myslím, že exploze se uskuteční východně od vás. Utíkejte pryč, než to odpálí. To opuštěné skladiště. To musí být testovací cíl. A ty vozidla, to jsou pozorovací stanoviště. Radši bychom měli zmizet. Pane bože, něco takového jsem ještě neviděl. Bůh nám buď milostiv. Nesmíme nechat Powella s takovouhle zbraní. Musíme se zmocnit těch dat. Zkus mu zavolat. Třeba ti je pošle. Slyšel jste přece ten jejich rozhovor. Někde poblíž tu musí být výzkumná základna. Powell nepředpokládá, že by se tu někdo potloukal, takže nebude moc hlídaná. Když sebou hodíme, mohli bychom mít ty údaje o bombě v rukou dřív než on. Země je sežehnutá. Celá tahle oblast musí být kontaminovaná. Ještě o kousek blíž a siberitové záření vás zabije. Možná, že ti Arabové nebyli takový blázni, když se snažili všechen Siberit zničit. Jak jsem říkal, je tu silné záření. Musím pryč. Do prdele. Měl jste pravdu, to záření zabíjí všechno kolem. Včetně mě, jestli rychle nevypadnu. Není to past?
Vypadá to úplně prázdný. To je celý Stevens. Postaví základnu a nikdo ji nehlídá. Skladiště uvnitř určitě taky žádnou stráž nemá. Začíná to tady být pěkně horký. Co dál? Nesnažte se bránit. Mluví k vám plukovník Macmillan. Mě všichni znáte a tohle je major Gorký. Burlak, Johne. Říkej mi, prosím tě, Burlak. Všichni ho znáte pod přezdívkou Burlak. Nemáte žádnou šanci tuhle základnu ubránit, ale já jsem se nepřidal k alianci, abych zabíjel staré přátele. Nabízím vám dohodu. Dáte mi plány Siberitové pumy a výsledky výzkumu a já vás nechám odejít do Alfy. Jste zrádce a zbabělec, Macmillane. Radši bych umřel, než vám ty materiály dát, ale nemám právo chtít to od všech ostatních. Tady jsou ty plány. Doufám, že vás to roztrhá na kousky. Nejspíš v nich není nic, co by Joan s kolegy už nevěděli. Nicméně ti děkuji, Hagu. Ne. Díky. Ušetřil jste mi spoustu munice. OK. Data máme, takže je pojďme ukázat někomu, kdo z nich něco vyčte. Vracíme se na Freedom. Co dál? Obsadili jsme to tady. Vše splněno. Co dál? Obsadili jsme to tady. Obsadili jsme to tady. Zabrali jsme tu budovu. Obsadili jsme to tady. Vše splněno. Co dál? Obsadili jsme to tady. Výzkum dokončen. Výzkum dokončen. Postaveno. Fajn. Takže teď už jde jenom o to, abychom ho dopravili na základnu v jednom kuse. Jsem velice opatrný řidič, ale taky bychom se měli kouknout na ten výbuch, abychom viděli, co ta bomba dokáže.